Lukáši, byl jsi druhým účastníkem soutěže Lehká noha. První věc, jak se ti jezdilo s novým Nissanem Leaf? Super, jakoby, bylo to zase něco novýho. Pěkný, moc pěkný. Já můžu vyzdovat jenom pozitivní věci samý. Překvapilo tě něco, třeba akcelerace, nebo že motor nebyl slyšet? Jo, já jsem tím zkoušel jet i trochu víc, než je třeba nějaká povolená nejvyšší možná rychlost a fakt jakoby motor vůbec nebyl slyšet. Jediný trošku, co mě zklamalo, je, že to strašně rychle vybilo. No. Kolik jste nalil kilometrů? Strašně málo, asi 140 jenom. Doporučil bys některému z kamarádů, nebo i třeba sám sobě, kdybys třeba uvažoval o novém vozu, že bys šel do elektromobilu? No, asi jo, asi určitě, jakoby takhle do města, to je super.